Říkat věci nahlas má smysl. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Women Who Inspire, ženy, které inspirují, kde objevujeme autentické příběhy hostů, kteří mění nejen sebe, ale i svět kolem nás. Já jsem Lenka Fričová, jsem coach, mentor a také tvůrce a průvodce tohoto podcastu, do kterého si zvu hosty z minulosti i současného života, aby s námi sdíleli svůj autentický příběh. Cílem je ukazovat světu skutečnější realitu, než s jakou se potkáváme na různých sociálních sítích. Dnešním hostem je vlastně moje kolegyňka z branže, také koučka Markéta Zimčiková, která lidem s ADHD pomáhá spřátelit se se svým mozkem a dosahovat osobních i profesních cílů. Pro Markétu je také charakteristické, že říká nahlas normálně věci, které ostatní nahlas obvykle z různých důvodů neříkají. Sama říká, že říkat věci nahlas má smysl. A to je také název dnešní epizody, takže je tu rozhodně na správném místě Markéta a určitě nejen tady. Markét, ahoj, vítej v podcastu a než se ponoříme do tvého příběhu a toho, co nám tady dnes, věřím, povíš, prozradíš, co bys ještě o sobě řekla, doplnila, kým jsi? Ahoj Leni, já moc děkuji za pozvání a moc se těším upřímně, co tady dneska vytvoříme na to dnešní povídání. No a co se týče té tvojí otázky, tak já se musím asi hned na úvod přiznat, že já jsem vždycky hrozně nerada odpovídala na to, kdo jsem, co dělám, čím se živím, co chci dělat, kým se chci stát, prostě na všechny tyhle ty otázky, protože jsem se vlastně styděla za to, že na tyhle otázky nemám jednoznačnou odpověď. Naštěstí jsem se ale k dnešnímu dni už o sobě dozvěděla velkou spoustu důležitých věcí, které mi pomohly přestat se za tuhle roztříštěnost nenávidět a místo toho začít tu moji jinakost naopak vnímat jako moji největší výhodu, potenciálně i tu konkurenční. A dneska teda už na tuhle otázku nejčastěji, nebo tyhle otázky nejčastěji odpovídám tím, že jsem něco jako rozlítaná multipotenciálka s neurodivergentním mozkem, že jsem zkrátka člověk plný v paradoxů, že se konečně živím tím, co mi dává obrovský smysl, což, jak jsi vlastně na začátku zmínila, je pomáhat lidem, jako jsem já, spřátelit se se svým mozkem. A to vlastně v praxi znamená pochopit a přijmout tu jejich jinakost, pestrobarevnou osobnost, jak ráda říkám, ale zároveň i unikátní způsob procesování informací v jejich mozku. No a mimo tuhle mojí kariérní roli jsem taky vášnivá cestovatelka, kočičí máma, taková, já tomu říkám došuplíková spisovatelka, že si píšu do šuplíku, pozorovatelka takových jako všedních věcí, nevšedníma očima a rozhodně jsem někdo, kdo věří, že věci jako pomalejší a vědomější život, vzájemná respektující upřímnost a zranitelnost jsou klíčem k laskavější a spokojenější společnosti. A to je vlastně i důvod, proč se bavíme o tom, že má smysl říkat věci nahlas. Mimo jiné taky miluju svoji permakulturní zahrádku, chození po horách, dlouhý obětí, jakoukoliv kreativní činnost, hudbu, tanec, povídání si, o nesmrtelnosti chrousta, poslouchání životních příběhů ostatních lidí a spoustu dalších věcí. To bychom tady byli asi hodně dlouho jenom povídáním si o tom, kdo jsem. Tak můžeme to udělat na díly. Super, skvělý, úplně úžasně vyčerpávající. Přemýšlím, jak bych se představila já, kdybych byla třeba takhle jako na tvém místě. A mám to podobně, že jako není to úplně moje silná stránka, že vím v tu chvíli, co mám říct, mám to vždycky jako autenticky v tu chvíli, co mě napadne. A pokaždé by to bylo asi něco jiného. takže jako super, fakt díky. Je tam určitě spousta otázníků, co to znamená a možná se k ním, věřím, dostaneme dneska. Určitě. Tak pojďme dál, ale ještě než se teda úplně zabrousíme k tomu, co děláš dneska a tak dále, jaká byla ta tvoje cesta. Pojďme se nejdřív podívat nebo trošku zabrousit víc do minulosti, kde se vlastně začal psát ten tvůj příběh životní, osobní. Jak to třeba probíhalo v tvém dětství, dospívání, čím jsi tam procházela? Kolik máme času? Tak 5 minut máš tady na tu sekci. Možná 4,5. Dobře. Hele, já musím říct, že je pro mě tohle hodně náročná otázka. Já takhle na svoje dětství zpětně vzpomínám s hodně protichůdnýma pocitama.
já jsem 90kový dítě, takže jsem měla to obrovské štěstí, že jsme mohli neustále lítat venku. Já jsem zároveň teda domů většině chodila s nějakým úrazem a myslím si, že mám trošku podezření, že vzhledem k mým lídrovským tendencím se naši většinu času modlili, abych to v dospělosti využila k něčemu užitečnému a dobrému a aby se ze mě nestal nějaký vůdce gangu. Ale to mě vlastně přivádí k tomu, že ve snaze vychovat ze mě dobrýho člověka a vypustit mě do světa se vším tím, co považovali za důležitý, jsem měla vlastně docela přísnou výchovu. A tím nemyslím jenom od našich, ale i v širší rodině, ve škole, vlastně kdekoliv jsem přišla do kontaktu s dospělýma, kteří se většinou snažili skrotit tu moji, dejme tomu, rebelskou divokost, takovou přidrzlou zvídavost bych to možná nazvala. A zároveň jako velkou neochotu dávat slepý respekt někomu, kdo si ho z mýho pohledu prostě nezasloužil. No a myslím si, že z tehdejšího pohledu to asi nebylo vyloženě považované jako za přísnou výchovu. Myslím si, že to bylo docela standard, ale já jsem většinu svého dětství a i dospívání prostě cítila, že nemůžu být sama sebou. Že jsem vlastně ke mně přicházela ta message, že jsem špatně taková, jaká jsem a že se musím přizpůsobit tomu, jaká bych měla být podle těch dospělých kolem mě. No a tím, že jsem měla zároveň obrovský, hluboký smysl pro spravedlnost, tak se z toho postupem času vyklubala docela kvalitní rebelie. V některých ohledech docela utrhnutí ze řetězu a hlavně především obrovský vzdor vůči našim, ale i ostatním dospělým, od kterých jsem cítila, že mě prostě považují za nějakou chybu v Matrixu, kterou je potřeba napravit. Takže to bylo trošku bolestivý tady v tom ohledu, ačkoliv vím, že všichni ty dospělí dělali všechno, co mohli, ale to neznamená, že hodně věcí vůči mě nebylo fér. No a já jsem zároveň, kromě toho, kromě té rebelie, jsem zároveň byla velmi akční dítě a zároveň taky velmi inteligentní dítě a s myšlením vlastně docela dopředu oproti mým vrstevníkům. Už ve školce jsem uměla číst, pamatuju si, jak jsem tam trošku buzerovala děti, že to dělají špatně. A zároveň jsem na prvním stupni měla oblíbené knížky, většinou dětské encyklopedie, včetně třeba o lidských reprodukčních orgánech, kterou si docela dokonce pamatuju, že jsem jednou donesla do školy jako ukázku mojí oblíbené knížky obrázkový, což paní učitelky z kdo ví jakého důvodu opravdu moc nepotěšilo. Nechápu. Nechápu taky do dneška. Ale zkrátka mě vlastně bavilo objevovat všechno, na co jsem v uvozovkách byla ještě moc malá. Fascinovaly mě ty detaily, o kterých často nikdo jiný nevěděl, nikdo jiný z toho nevšímal. Dokázala jsem si spojit věci, které v mém věku nikdo jiný neviděl, nebo to jednoduše nikomu jinému nedávalo smysl. A naopak, když mě něco nudilo, nebo jsem v tom zkrátka nenašla jako smysl nebo nějakou spojitost, tak jsem u toho nedokázala vydržet a dávala jsem to těm lidem, kteří po mně chtěli, abych u toho vydržela, dostatečně najevo, že jako tohle je bullshit, to mě nezajímá. No, jenže jsem u toho přesto vydržet musela, že jo, protože školství. A to, že jsem excelovala v češtině a v jakýmkoliv dalším jazyce a v čemkoliv jakoby humanitárně zaměřeným, hlavně v těch jazycích, jakýkoliv, který jsem se rozhodla naučit, tak těma dospělýma bylo považovaný vlastně za samozřejmost. A naopak to, že jsem nikdy nenašla smysl ve fyzice, v matice, v deskriptivní geometrii nebo memorizování nějakých nesmyslných faktů, tak samozřejmě za to jsem byla patřičně potrestaná, asi jako každý z nás, že jo, v té době. No a tady jsem se teda díky tady tomu všudy přítomnému přístupu naučila 4 zásadní věci. A nejsou úplně pozitivní, musím říct. Za prvý jsem se naučila to, že je ode mě hodně očekáváno, že to někam dotáhnu, že ze mě něco bude. Za druhý jsem se naučila to, že když to očekávání nenaplním, tak budu potrestaná. Za třetí jsem se naučila to, že na tom, co mi jde samo a přirozeně, vlastně vůbec nesejde, že ostatně mnohem víc záleží na tom, abych se naučila všechno to, co mi vůbec nejde, co mě nebaví, co mi nedává smysl a s čím se trápím. Pak jsem se ještě naučila, že ačkoliv pořád od někoho slyším, že chybama se člověk učí, tak mi je ale nikdo reálně nikdy nedovolí udělat, aniž by mě za ně potrestal nebo zesměšnil. Takže z toho vyplývalo pro můj mladý mozek, že chyby je potřeba zatloukat, nepřiznávat, lhát, aby nevyšlo najevo, že jsem něco sklonila. No a samozřejmě jako bonus jsem se naučila i to, že být sama sebou není pro mě zkrátka bezpečný, protože taková, jaká doopravdy jsem pro svoje okolí byla vnímaná jako
rozbitá, nebo aspoň tak jsem to vnímala já, rozbitá, nedokonalá, nehodnotná. Takže pokud jsem chtěla, aby mě lidi měli rádi a chválili mě, tak jsem, tak jsem přijala tu message, že je potřeba poslouchat jejich požadavky, představy, očekávání, protože oni všichni vědí mnohem líp než já, jaká bych měla být, co mám se svým životem dělat a na co se mám soustředit, abych byla v životě šťastná a spokojená. Takže se ze mě stal docela kvalitní people pleaser. Musím říct, že to je hustý vlastně, když to takhle řekneš nahlas, jo. Vím, že to tak Mm. prostě jako je. V té době to tak prostě jako bylo. Děti nebyly tak důležité, jako jsou jako dneska, nebo nebyla jim dávána jako taková úroveň v té společnosti, ten žebříček, ale když to vlastně takhle jako řekneš, tak to zní úplně příšerně. Jo, je to tak. To je jako naprosto něco, co si neumím představit, že bych teď jako aplikovala, vlastně dělala jako v dnešní době svým dětem. Mm. Jo, že to vůbec je nemyslitelný. Teď mi to tam jelo, jak jsi to vyprávěla, tak jsem si představovala ty své děti. Říkám, jak už bych jim třeba tohle dělala, jako, no to prostě jako je úplně neuvěřitelný. Ale já jsem v tom byla taky prostě jako dítě, jo, a je to tak, a je to teda hustý. A největší paradox na tom je, že to ty lidi mysleli dobře. Že prostě fakt chtěli, aby z nás vyrostly ty nejlepší lidi, chtěli nám dát to, co oni neměli a zároveň vlastně nevěděli, jakým jiným způsobem k tomu přistupovat. To hodně věcí neomlouvá, neznamená to, že jsme si ty věci zasloužili, ale zároveň je to pochopitelný, protože ty možnosti a informace, které máme dneska my, tak prostě nebyly. Je to tak, tím jsme nechtěli říct, že bychom jako kritizovali obecně naše rodiče nebo generaci našich rodičů, ale prostě tenkrát byla taková doba, přesně jak říkáš, informace nebyly, ty možnosti, které máme dneska nebyly, takže oni přesně dělali to, co nejlíp uměli a oni sami taky pocházeli z nějaký výchovy, která zase byla jiná než tu, kterou aplikovali, jako ne úplně jiná, ale byla v něčem jiná, než tu, co aplikovali na nás. A taky prostě si ty jejich rodiče prožili nějaký období, který my si třeba teď neumíme představit, prostě, že bychom jako v tom žili. Takže to je jenom na vysvětlenou, že to není kritika našich rodičů, ale že to je jenom prostě vlastně popis té situace, té skutečnosti, jaká byla. A ideál, kdyby nás poslouchali naše děti, aby jako věděli, že se mají vlastně skvělé dneska. Super. Než si vlastně ještě si plně jako uvědomila to, co dál v životě chceš dělat, co všechno si vyzkoušela, čím jsi si prošla, co tě na té cestě utvářelo? Jo, všechno jsem zkoušela. Ale je třeba hrozně zajímavý, že ačkoliv jsem měla celý život pocit, že nevím, co chci v životě dělat, tak s odstupem času si naopak uvědomuji, že už na základce jsem opravdu věděla, že chci studovat psychologii nebo nějakým podobným způsobem pomáhat lidem k lepšímu životu. A já jsem nakonec tehdy podlehla tlaku a názorům okolí, že bude lepší, když půjdu na průmyslovku, protože jsem zároveň byla hodně technický typ. A přijala jsem zkrátka představu, že ze mě jednou bude architektka, protože jsem nevěděla, co jiného chci dělat. Já jsem se zatím nedokázala stát, protože mě bavilo a zajímalo hrozně věcí a nevěděla jsem, jestli ta psychologie pro mě bude něco opravdu jako směrodatného. No a tu průmku jsem teda samozřejmě vystudovala v celku s přehledem, ale zároveň jsem tam docela hodně trpěla, protože jsem studovala prostě něco, co mě absolutně nebavilo. Postupem času jsem pochopila zároveň, že nic z toho po ukončení školy pravděpodobně už nikdy nepoužiju, na to, abych v podobném studiu někdy pokračovala nebo v tomhle oboru pracovala. Takže místo toho, abych se po škole pak rozhodovala, kam jít dál, kam jít na výšku, co dalšího protrpět, vlastně, tak jsem se odstěhovala do Ameriky, kde jsem v rámci OPER programu cestovala, pracovala a studovala jsem tam business angličtinu, americký znakový jazyk a tanec. A společně s tím, co jsem si prožívala v hostujících rodinách, kterým jsem se vlastně tam staral o ty děti, tak to pro mě byla teda neskutečně náročná zkušenost, hlavně psychicky. Ale zároveň je mi jasný, nebo si takhle zpětně uvědomuji, že díky tomu jsem konečně mohla začít objevovat sama sebe a to, co od života opravdu chci já. A netvrdím, že se mi to povedlo, to jako ani náhodou přímo tam, ale minimálně to byl opravdu skvělý začátek, taková startovní čára tady té mojí seberozvojové cesty, dalo by se říct. No a já jsem tam vlastně měla na starosti i mimo jiné teda jednoho klučinu s ADHD, kterýmu
taky nikdo nerozuměl, který taky dostal nálepku toho špatného kluka, toho rebela, protože ho prostě nikdy nikdo nenaučil, jakým způsobem správně regulovat ty svoje silné emoce, a což je pro děti, vlastně i dospělí s ADHD, většinou ta největší výzva. To třeba já jako v rámci své expertízy řeším strašně často, regulaci emocí, ať už u dětí nebo dospělých. A vím, že tohle byl jeden z těch zásadních impulzů, který mě vrátili zpátky k té psychologii. Já jsem se sice nakonec k pomáhání lidem dostala až o několik let později a zároveň úplně z jiného soudku, úplně z jiného konce, ale vlastně jsem po všech těch letech plnění očekávání ostatních lidí konečně našla to, co jsem od začátku cítila, že je ta moje cesta, a vrátila jsem se na ní. Takže když se ptala na to, co mě utvářelo, co bylo součástí té mojí cesty, tak tohle je jedna velká součást toho. A zároveň, když jsem se potom vrátila vlastně po těch 2 letech z Ameriky, tak další součást, která mě hodně utvářela, byl můj korporátní job, který jsem vlastně po návratu velmi záhy získala v americké nadnárodní společnosti, která se vlastně zabývala vývojem a prodejem podnikového softwaru. A tehdy to pro mě byl úplně wow práce. Já jsem tam byla součástí resource management týmu, který se jenom pár měsíců předtím, než já jsem nastoupila, tak se nově centralizoval do Prahy, takže to bylo jako celý nový, nablejskaný. A vzhledem k tomu, že já jsem se tehdy zrovna vrátila ze života v New Yorku a chtěla jsem mít možnost denně používat tu business angličtinu v tom business prostředí, tak to pro mě byl opravdu jako dream job. Takže tohle je něco, co mě v mnoha směrech utvářelo a musím říct, že ten korporátní job z největší části asi v tom, že jsem pochopila, jaký život určitě žít nechci. Což musím zároveň říct, že mě provází celým mým dosavadním životem, že zkrátka zkouším a zjišťuju, kudy cesta nevede a díky tomu vlastně nacházím tu správnou cestu. Já než jsem totiž přišla na to, že můžu být opravdu čímkoliv, kým chci, když přestanu poslouchat ty negativní hlasy v mý hlavě, který jsem si na sebe nabalila v průběhu času, tak jsem předtím měla hodně tendenci soustředit se především na to, co nechci být, nebo kým nechci být, jo. Takže jsem si vlastně nevědomky zvolila takovou vyřazovací strategii, dalo by se říct. A dneska už se teda mnohem víc soustředím na to, kým vlastně opravdu chci být. Takže hodně mě ovlivnilo a do dnešní podoby v podstatě jako utvořilo objevení i té mojí neurodivergence, konkrétně teda ADHD, o kterém jsme se párkrát zmínili, a je to součástí i mojí vlastně mýho dnešního zaměření, ale mimo jiné mě samozřejmě taky utvářel a pořád utváří i ten můj koučovací výcvik, do kterého jsem nastoupila bezprostředně po tom, co jsem těsně před Vánocema 2021 málem umřela na těžký zápal plic, takže tehdy a tam si pamatuju, že jsem si v nemocnici slíbila, že jestli se z toho dostanu, tak už se opravdu začnu konečně soustředit na to, co mě dělá šťastnou a nejenom na to, co ode mě očekávají ostatní. Jo, to je vždycky takový nejsilnější zážitek, když se někdo dostane do takové situace, tak okamžitě přehodnotí jako svoje životní hodnoty, priority a dělá takový ty zásadní rozhodnutí. Mě ke koučovacímu výcviku taky dovedlo jedno takové neúplně příjemné rozhodnutí jedné osoby. Nebudu to úplně rozvádět, ale bylo to úplně definitivní, bylo to hodně jako nepříjemná situace, ale já jsem za ní vlastně strašně vděčná, protože mě konečně dokopala k tomu prostě jít a přihlásit se prostě do výcviku, takže děkuju za ty hrůzy, které si mi světe poslal, protože ty mě posunuly dopředu, ale mě ještě, já jsem si vlastně uvědomila, když se vrátím k tomu, co jsi říkala, že ty jsi totiž mluvila o těch všech jako negativních hlasech v té tvý hlavě, teď to zní strašně, jestli si nás někdo pustil tady odsaď, kdy tam jsou prostě ty našeptávači, že jo, naleptávači, jak prostě je vlastně rozdíl mezi tou dobou, ve které jsme jako žili my, a ona teda ještě pokračuje trošku jako i dneska, jo, že se lidi hodně zaměřují na to, potlačte ty špatný jako návyky, ty špatné vlastnosti, ty slabé stránky, prostě jako makejte jako fakt na nich, versus vykašlete se na to a zaměřte se na ty svoje silné stránky, na to, co prostě fakt vám jde, a jděte touhletou cestou a nesnažte se prostě být jako ve finále, jako nemůžeš být jako dokonalá, protože prostě když budeš srovnávat to negativní aspoň na úroveň nějakou, tak prostě budeš pořád průměrná a budeš pořád tam, kde tě chce mít jako to okolí, ten svět, a nebudeš to jako ty, tak to mi přišlo jako hrozně jako důležitý zmínit.
Ale ještě, Market, mě zaujalo, vrátím se úplně skoro nepodstatná jako otázka, ale nevadí, já ji sem dám. Ty jsi říkala, že jsi se tam učila v té Americe nějakou jako americkou znakovou řeč. Ano. Vlastně já jsem úplně jako neználek toho a vlastně jenom to prostě vidím někde u někoho a Mhm. říkám si a kolikrát a nepátrala jsem, ale jako vlastně si řekne, že ta znaková řeč by mohla být prostě mezinárodní jako jazyk. Je rozdíl prostě mezi Mhm. českou znakovou řečí a americkou znakovou řečí. Je, určitě. Je to vlastně jako každý jiný jazyk, takže každý ten národ má vlastně svůj vlastní znakový jazyk. Ano, jako logicky, když se na to díváš jako z nějakého laického pohledu, bychom většinou vydedukovali, že to je nějaká společná řeč, ale není tomu tak. Zároveň je to třeba i potom rozdíl třeba v nářečích. Když máš třeba český, moravský nářečí, tak to stejný se může potom projevovat třeba i v té znakové řeči. To je mi vše hrozně jako neuvěřitelný, protože to omezení těma znakama, prostě rukama, nevím čím vším obličejem, je mnohem větší než v těch jako slovech, jo? Že prostě i tak prostě jsou i jako nářečí, dialekty, to je prostě jako, to je fascinující svět, dobře, já si o tom něco Jo. nastuduju a přečtu, Jo, vzbudilo to ve já mně jako zájem. po těch letech už bych asi nezvládla vyspalovat ani vlastní jméno, ale byla to pro mě úžasná zkušenost. Už jenom tím, že jsem vlastně dojížděla na místní univerzitu, že jsem měla příležitost být v kontaktu s těma rodilýma mluvčíma a my jsme zároveň měli tady na tu hodinu vlastně lektora, který byl hluchoněmý, takže to bylo úplně maximálně autentický a opravdu jsme si zažili, jaký to pro něj je komunikovat s tím vnějším světem Mm, a pro nás, jaký to je komunikovat s ním. Takže za mě to byla opravdu jedna z těch jako nejlepších zkušeností. mm. A to platí i pro studium ty angličtiny v tom business prostředí. Jsem tam vlastně studovala angličtinu jako druhý jazyk, vlastně na úrovni rodilého mluvčího a ta místní učitelka ze mě byla úplně nadšená, protože všechny eseje jsem měla prostě A+, a, a když jsem tu hodinu končila, nebo jakoby ten kurz, tak, tak mi do závěrečného hodnocení napsala, že tohle pro tebe bylo úplně zbytečný, zamysli se nad tím, jestli bys nechtěla nějaký pokročilejší hodiny. Tak to pro mě byla hezká taková jako externí validace toho, že asi už Super. docela dobře mluvím anglicky. To je skvělý. A pojďme dál. Když jsme si povídali ještě před natáčením, tak jsem se tě ptala, kdo je tvým vzorem. A ty jsi mě úplně rozstřelila, protože jsi hnedka vypálila, že jsou to kočky, protože mají punkový život. To, mě, Je to tak. to je jako super přirovnání prostě ke kočkám, jo. To je Mhm. prostě boží. No ale i tak, přesto, kdo ti třeba je nebo byl jako v životě inspirací? Ale já mám dojem, že ty kočky jsou vlastně mojí jedinou celoživotní inspirací, proto jsem je bez zaváhání změnila, když jsme se bavili poprvé. Ale jinak mě v průběhu života samozřejmě inspirovala i velká spousta lidí. Většinou to byly nějaké osobnosti, které se nebály jakýmkoliv způsobem vybočovat vlastně z davu a zároveň měly tendenci pomáhat ostatním lidem, cítit se nějak přijímaně a pamatuju si, když jsem se nad tím zamýšlela, tak jsem si vzpomněla, že historicky vlastně z doby mýho dospívání jsem byla velká faninka Pink, zpěvačky. To jsem vždycky milovala nejenom pro její jako pěveckou tvorbu, ale především i pro tu její autentickou osobnost. A bavilo mě i to, že mluví a zpívá prostě, protože já jsem samozřejmě byla zasazovaná do toho hodnoholčičkářství, že hodní holky přece nemluví prostě, ale mně to bylo hrozně přirozený, takže mi to přišlo strašně sympatický. No a dalším velmi významným člověkem, osobností, která hodně ovlivnila moje dospívání, je spisovatel Robert Fulghum. Jestli ho neznáte, tak velmi, velmi doporučuji jeho knížku Všechno, co opravdu potřebuji znát, jsem se naučil v mateřské školce, nebo škole, nevím, jak to je. Mm-hmm. Jedna z nejlepších věcí, které jsem kdy v životě četla. A Fulghum je vlastně do dneška mojí velkou inspirací. A když nad tím tak přemýšlím, tak z dnešního pohledu mě ještě napadají jména jako Steve Jobs, který byl mimochodem taky přímo ukázkový multipotenciál. Dál mě napadá třeba Steven Bartlett, Mel Robbins, Simon Sinek, Keanu Reeves je osobnostně velmi moje oblíbená osoba, Joaquin Phoenix, Mindy Peltz, napadá mě ještě třeba Jessica McCabe, doktor Edward Howell, nevím, musím říct, že je jich hodně.
ale celkově tím, že jich jako vždycky bylo hodně a vlastně jsem se nikdy jako neupínala k nějakému jednomu superguru v uvozovkách, tak si myslím, že to byla vždycky moje velká výhoda, protože jsem měla tendenci čerpat moudrost a inspiraci vlastně ze všech možných směrů a zároveň i naslouchat názorům, které nebyly úplně jako v souladu s těma mýma, takže jsem si opravdu hodně měla tendenci rozšiřovat komfortní zónu myšlenek, dejme tomu, a nikdy jsem se vlastně neupínala jako na nějakou v uvozovkách jedinou pravdu žádného superguru, ale skládala jsem si takový jako pucle toho mýho vlastního vnímání světa z těch mikromouder těch různých lidí, kteří mě nějakým způsobem inspirovali nebo motivovali. A když na tím zase přemýšlím z toho dnešního pohledu, tak musím říct, že mojí obrovskou inspirací jsou dneska moji klienti. Mám opravdu obrovský štěstí, že většinou pracuji s úžasnýma lidma a můžu upřímně říct, že absolutně každý, kdo má chuť se v životě někam posouvat, rozbíjet ty nefunkční vzorce chování a myšlení, je pro mě zkrátka inspirací. Takže to nemusí být jako nějaká osobnost prostě formátu Steven Bartlett, Simon Sinek a tak dále, ale tyhle ty v uvozovkách obyčejní lidi, kteří mají chuť opustit to nefunkční a který prostě nechtějí dopustit, aby se jim život tak nějak stával sám, ale chtějí být tím tvůrcem té vlastní reality, tak tyhle lidi jsou pro mě inspirací dneska úplně nejvíc. Takže v podstatě úplně každý, kdo je rozhodnutý jít naproti všem těm polobláznivým, polozapomenutým dětským snům a udělat z nich tu svoji vesněnou realitu. To jsi řekla tak hezky. Prostě tyhle lidi jsou hrdinové dnešní doby, protože prostě jako jeden člověk, který je nějaký speaker, motivátor, může jako ovlivnit, motivovat nebo inspirovat prostě velké množství lidí, ale ve finále to záleží vždycky konkrétně na tom člověku, na tom posluchači, co jako s tím udělá. Co si z toho odnese a jako co jemu to přinese do života a co on tím může přinést do života někomu jinému. Naprosto souhlasím. A zároveň si myslím, že je hrozně důležité si uvědomit, že tyhle ty mega osobnosti za sebou mají obrovský tým lidí, který jim pomáhá být takhle úspěšnou osobností. Jo, souhlasím. Jsem ráda, že jsi trošku jako popsala i to, co dělám jako já, co se týče jako těch zdrojů, že mně nestačí 1, 2, 3, 4, ale třeba 10, 20 na jedno téma a že to je vlastně jako v pořádku. Je v pořádku být different, to, co máš na tričku. Takže dobrý. Je to dobrý. It's okay to be different. Ano. A Market, kolik máš doma knížek? Ježišmarja. Hele, já jsem nedávno četla nádherný výrok, že kupování knížek a čtení knížek jsou 2 rozdílné disciplíny. A u mě je to jako velmi pravda, protože já si strašně zakládám na svojí knihovně. Úplně miluju se dívat na svoji knihovnu, ale fakt jako málo kterou z těch knížek jsem dočetla do konce, protože já si myslím, že to je hodně spojený i s tou mojí multipotencialitou, i s ADHD, že vlastně já si z toho vezmu to nejlepší a když mám pocit, že už jsem dosáhla nějaký úrovně porozumění tomu tématu, tak mám tendenci se posunout dál. A pak si to třeba ještě dohledám, jestli mi neutekl nějaký kontext, tak si třeba poslechnu nějakou sumarizaci nebo si to potom doposlouchám třeba v audioverzi. Ale opravdu, jako když se takhle dívám na tu moji knihovnu tady vedle mě, tak málo kterou z těch knížek jsem opravdu jako přečetla back to back. Ale nevím, jestli to je teda nějaká naše diagnóza, nebo to patří ke koučům, nebo vůbec jako těm lidem, co se zabývají osobnostním rozvojem, psychologií. Já to mám stejně prostě. Přesně jakmile mi to naplní, vezmu si tam, objevím si něco, tak najednou šup a mám všechny nedočtený, no, zalepíkovaný s poznámkama, rozumíš, vrátím se k tomu, takovouhle hromadu mám na nočním stolku a vždycky tak jenom projedu prstem a tak ty pojď dneska. Takže to prostě opravdu jako vyloženě je to knihovna. Jo? Ta množství těch knížek je knihovna, ze který prostě vybíráš zrovna tak jako, co zrovna jako je nálada potřeba. No? Tak jo, já to cítím úplně stejně. A většinou sebou tahám tak jako 2 až 3 knížky běžně. Stejně se většinou nedostanu k tomu, abych je četla, ale prostě ten pocit, že jako je musím mít sebou, jinak bych asi o něco přišla. Tak, ty právě přišla ta chvíle, kdybys mohla si to jako otevřít. Asi si ji neměla, že? A zrovna ji nemáš. Co kdyby? Ty seš můj člověk, to je dobrý. No, super.
Ty už si vlastně spoustu věcí jako o sobě řekla. A co ještě bys řekla, že jsi musela jako v sobě v životě změnit nebo překonat, aby si byla tam, kde jsi dneska? Hmm. No, já myslím, že ta nejzásadnější změna byla určitě v tom, abych přestala poslouchat všechny ty ostatní hlasy, všechny ty ostatní názory a očekávání ostatních lidí a abych konečně začala poslouchat ten svůj vlastní vnitřní hlas, který tam někde se snažil prokřičet přes všechen ten hluk. Myslím si, že ta největší změna prostě musela přijít v tom, abych zkrátka uvěřila tomu, že to já jsem ten, kdo ví nejlíp, co je pro mě nejlepší, co mám dělat se svým životem, co mě udělá šťastnou. A musím říct, že to je pravděpodobně ten nejzásadnější důvod, proč mě tak strašně baví koncept koučování, proč mi to dává tak hluboký smysl, protože ten koučování zkrátka pomáhá lidem najít to, co je opravdu jejich, to, co opravdu chtějí oni sami a zároveň jim pomáhá odhazovat to, co si myslí, že by měli dělat, jenom proto, aby se zavděčili ostatním. Ono totiž z mýho pohledu faktem prostě zůstává to, že pokud vám někdo říká, nebo pokud mě někdo říkal, že něco nemůžu, nebo že něco nedokážu, nebo že něco nejde, tak mi to ten člověk říká z jeho vlastní perspektivy a z jeho vlastní zkušenosti. Tedy v podstatě na můj život aplikuje svoje vlastní limity, svoje vlastní vnímání jeho reality a toho, co je nebo není možný. Takže tohle je jedna z věcí, kterou jsem určitě musela změnit a pořád je to proces, rozhodně to není jako perfektní, že už bych nedala vůbec na nikoho a na nic a že by mě nezajímaly jako názory ostatních, o tom tak to určitě není, ale rozhodně to byl jako ten největší shift, ta největší změna. A ještě taky musím teda zmínit, že mi určitě pomohlo hodně to, že jsem se nebála zkoušet nové věci. Že jsem zkrátka šla do toho, co mě zrovna táhlo, dost často bez očekávání výsledků, prostě experimentovat, často zkoušet prostě, kam mě to vůbec dovede. A já teďka třeba hodně pracuji i se studentama a tam vnímám, jak je to o to víc důležitý. Jo? Vytvořit si ty vlastní zkušenosti, experimentovat s těma kariérníma záměrama, zaměřeníma, teda jsem chtěla říct oborama, prostě pokus omyl, jo. Takže za mě, pokud ještě někdo neví, nebo nevíte, co chcete dělat, jaký život chcete žít, tak zkrátka zkuste nejdřív přijít na to, co nechcete dělat. Jaký život určitě žít nechcete. A až na to přijdete, díky těm zkouškám a pokusům omylům, tak začněte objevovat, proč to nechcete. Proč tenhle život nechcete žít. A tady v tom proč se většinou skrývá ta odpověď na otázku, co byste teda opravdu chtěli dělat a jaký jsou ty vaše dosavadní zkušenosti a schopnosti, které na to můžete uplatnit a využít ve váš prospěch. To jsi řekla hezky. A ty už si vlastně nastínila, že pracuješ i se studentama a vím, že jsi mi prozrazovala něco o nějakém právě projektu. Mm-hmm. Tak já se tě tak spíš obecně zeptám, odpověz na co chceš, jo? Co teď vlastně jako máš nějak před sebou nebo co tvoříš teďkon? Všechno. Všechno a nic. OK. Tak začni. Takže vzhledem k té mojí multipotencialitě toho není úplně málo a musím se přiznat, že se občas musím fakt hodně krotit, abych se v tom nestratila, abych úplně jako nestratila ten směr a trošku jako neutopila se v tom a nezůstala stagnovat. Ale když bych měla vypíchnout pár věcí, tak aktuálně mě čeká určitě rozšiřování té mojí koučovací praxe o další typ spoluprací. Budu kromě těch dosavadních vlastně setkání 1 na 1, tak budu určitě nabízet dál i skupinové setkání a to ať už vlastně ve firmách v rámci nějakých skupinových programů nebo i párového koučování pro lepší komunikaci ve vztazích, ať už na pracovišti nebo v rodině nebo kdekoliv jinde. Zároveň budu připravovat kurzy a skupinové programy pro multipotenciály a ADHD děta, takže lidi s ADHD. a tyhle vlastně všechny možnosti budu mít už brzo zase sumarizovaný na mém webu, na kterém teda teďka taky pracuji. Nevím, jestli ho tady můžu říct nahlas. Jo, určitě, nebo ho dáme do popisku epizody určitě. Dáme do popisku. Takže to je jedna část toho, vlastně té mojí koučovací praxe. Zároveň mám aktuálně v postprodukčním procesu můj vlastní podcast, na kterém pracuji. Ten se jmenuje Starejte se o sebe. A tam se vlastně s mým koučovacím kolegou zabýváme seberozvojovýma tématama a zároveň k tomu ještě sdílíme způsoby,
jak z toho našeho mozku udělat výkonnýho a zároveň podporujícího parťáka. A abych se vrátila k tomu, na co si navazovala ty, ohledně těch studentů, tak zároveň jsem teda teďka součástí projektu, který se jmenuje Kouči pro vás. Ten má za cíl vlastně podporovat nebo nabízet podporu pomáhajícím profesím v podstatě. Přičemž to počáteční zaměření je v tuhle chvíli aktuálně především na školství. A v rámci toho projektu teda poskytujeme koučování, workshopy, semináře do škol i školek. A to za tím účelem, aby jsme podpořili jak děti, tak i pedagogy, tak i rodiče. Vlastně celý ten trojúhelník. Takže může jít například o témata jako prevence vyhoření u pedagogů, time management, vztahy v týmu, ale třeba i emoční regulace pro nejmenší děti, anebo třeba například podpora rodičů právě při tom zvládání velkých emocí, těch jejich ratolestí. Takže zatím je to projekt v počátcích, ale už teďka nabírá neskutečné obrátky, takže se těším, kam se to vystřelí. Super, Market. Prosím tě, kolik máš klonů? Ale málo, očividně málo. Já jsem si myslela, že toho dělám hodně, ale myslím si, že mám ještě rezervy, že můžu zamakat, že můžu přidat. Ne, já nebudu přidávat. Hele, já musím říct, že pro mě byl velký game changer, když jsem si konečně přiznala, že na to nemusím být sama. Že nemusím všechny ty projekty vymyslet já, že nemusím být tou hlavou a tím vedením, že se můžu jenom přidat už k existujícímu projektu a že zároveň, když vymyslím nějaký svůj projekt, na který mi záleží, tak je v pořádku si říct o pomoc, je v pořádku to někomu delegovat, je v pořádku ještě se s tím trošku peru, nebejt takový perfekcionista. Ale jako jeden z těch velkých game changerů pro mě zároveň byl se začít si říkat o pomoc, protože jsem, když se k tomu trošku vrátím myšlenkově, vyrůstala v tom, že jsi přece holka šikovná, ty to zvládneš. Takže jsem se to naučila prostě všechno zvládat a neříkat si o tu pomoc, protože to pro mě bylo nějaký ekvivalent vlastně selhání. Takže to, že jsem se to naučila, je pro mě velký win. Jasný. Co bys třeba právě po tom všem, co jsi jako říkala, tím si prošla, tak třeba poradila Markétě o 10 let mladší nějaký třeba 3 věci prostě, které ti přijdou klíčové a které by jí pomohly? Vždycky ta otázka baví, protože já mám pocit, že bych jí vlastně nic neradila, ale zároveň jakoby to by bylo docela na místě, takže jako nechala bys jí vymáchat v tom, čem jsi prošla, jo, radši. Okay. Hele, asi ne. Já bych vlastně asi měla velkou potřebu jí hrozně moc obejmout. A říct jí, že vím, že si občas připadá totálně rozbitá a bezvýznamná a nemilování hodná, ale že zároveň chci, aby věděla, že jí čeká nádherná budoucnost. Že je v pořádku, když bude přesně taková, jaká je, protože právě díky tomu si do života přitáhne přesně ty lidi, kteří se nebudou snažit jí změnit, ani skrotit, ani uhasit, ale budou jí naopak milovat přesně takovou, jaká je a budou jí fandit a budou jí zkrátka pomáhat dosáhnout toho života, po kterém touží a o kterém se jí možná ani nesnilo, že je pro ní možný. Takže bych jí asi řekla, aby věřila svým vlastním schopnostem, svojí intuici, svýmu potenciálu a aby si užívala tu cestu a přestala mít oči upřený jenom na ten cíl. Normálně tohle bych dala do nějaký příručky a vrzla bych to do 1. třídy. Jako předmět hlavní. Co říct svému minulému já, když se vrátíte v minulosti. Ani ne, co říct tu otázku, ale tady tohle tu odpověď, co jsi řekla, tak prostě fakt dát normálně do příručky, učebnice, malá brožurka, povinný předmět od 1. třídy do 9. třídy prostě a děti budete to pořád opakovat prostě. Protože mi to přijde, přesně, přijde mi to mnohem užitečnější, než mnoho různých věcí, které se ty děti dneska ještě učí. Je to tak. A Market, když se třeba ohlídneš za posledníma 3 měsícema, jo, na co bys řekla, že jsi fakt jako hrdá? Na svoji zahrádku. Hodně jsem pyšná na svoji zahrádku. Jsem hodně pyšná na to, že se naše nová kočička u nás cítí bezpečně, protože k nám přišla jako velký uzlíček nervů a jsem hrozně ráda, že jsme jí dokázali udělat bezpečný prostředí. Jsem moc hrdá na to, že jsem přestala jenom plácat o tom, že chci dělat podcast, ale opravdu jsem se do toho pustila. Ačkoliv ta postprodukce pořád ještě trošku skřípe, ale
to všechno vychytám. Jsem moc hrdá na to, jakým způsobem komunikujeme společně se svým manželem, protože náš vztah je úplně diametrálně někde jinde od té doby, co jsme se poznali. A vím, že jsme oba dva hrozně horký hlavy a měli jsme tendenci se opravdu jako vyřvat navzájem. A dneska spolu prostě komunikujeme neskutečně jako respektujícím způsobem, i když máme oba dva jako náročné emoce, a na to jsem opravdu pyšná. A jsem zároveň pyšná na to, že můžu být hlasem pro někoho, kdo se ještě necítí dobře ve své kůži, kdo se necítí dobře ve svých myšlenkách a sám ve své vlastní osobnosti, a že mám příležitost říkat ty věci nahlas a že se v tom ty lidi vidí a že se s tím stotožní a že si připadají aspoň o trošku méně rozbitě. Čím jsi se třeba za ty 3 měsíce překonala? Tyjo, to je náročná otázka. Já mám pocit, že už se jako vycházení z mojí komfortní zóny stalo takovým standardem pro mě, že vlastně asi nedokážu vypíchnout nějakou konkrétní věc, ale možná teďka mě čeká jedna věc, do které jsem se vůbec... myslím si, že bych se do ní úplně jako nenavezla, kdybych nebyla přesně v tom mindsetu, zkusím to, maximálně to bude totální jako průser. A to jsou networkingy. Já jsem třeba nikdy jako na nějaký větší networkingy nechodila, protože jsem se tam připadala vždycky hrozně trapně. A teďka mě čekají hned 2 obrovský networkingy, kterých se chci účastnit. A je to pro mě obrovský vystoupení z mýho komfortu. Těším se na to jako blázen, hodlám si to strašně moc užít a hodlám využít svoji divnost ve svůj prospěch a vytěžit z toho krásné kontakty. A zároveň ještě jedna věc, ve které jsem teda vyšla z komfortu, to je úplně, to absolutně nesouvisí s ničím, co by bylo součástí mojí profese, ale nedávno jedna známá mojí kamarádky dala na Facebook informaci o tom, že má lístky na burlesk workshop. A já jsem si říkala, co to vlastně je, co se to tam jako dělá, jak jsem se na to podívala, že jo, teď tam to krásné tancování, že jo, pomalu ve spodním prádle, nebo většinou třeba i ve spodním prádle, a říkám si, to vypadá dobře, na to se vůbec necítím. A ona právě říká, že má ty lístky a že ona je nemocná, takže by ráda, kdyby je někdo využil. Že jo. Tak jí píšu, hele, vypadá to zajímavě, ale kdyby tě někdo napsal, tak to dej radši jemu, a kdyby náhodou, tak já to zkusím. Případně zamyslím se nad tím, jestli by mi to dávalo smysl. No a ono to do sebe tak hezky zapadalo, že manžel jel druhý den do Prahy, prostě jako strašně dobře až podezřele dobře to vycházelo všechno. A ona píše, hele, nikdo se neozval, chceš to nebo ne? A já jsem se tak zamýšlela a říkám, to je absolutně mimo moji komfortní zónu, takže jasně. Strašně moc jsem si to užila, bylo to nádherný. Připadala jsem si snad, asi ne po první životě, ale fakt po dlouhé době, nebo málo kterých jako situacích v mém životě jsem se cítila takhle strašně moc sexy a takhle sebevědomě, takhle v pohodě, takhle přijímaně vlastně v tom ženském kruhu, takhle zranitelně, ale zároveň hrozně moc podpůrně a přijímaně, prostě nehodnoceně a v pořádku. Takže to byla krásná zkušenost, moc to doporučuju. A celkově doporučuji vycházet z komfortu, aspoň opít, aspoň trošičku zkoušet, co je na druhé straně toho strachu. To je silná myšlenka. Představovala jsem si, protože většinou si představuji v obraze, když mi někdo něco vypráví, představovala jsem si samu sebe, jak koukám na takovouhle výzvu. Asi bych to nedala. Ale věřím, že prostě ten zážitek je potom jako silný, jo? Taky teď jsem se jako uvrtala do něčeho, co bylo hodně mimo moji komfortní zónu, ale přineslo mi to jako neuvěřitelný zamotání vlastně jako hlavy myšlenek, vůbec jako o existenci světa, takže no a jdu tam zase, takže Ježíš, to je skvělý. Určitě doporučuji zkoušet věci, kterých se jako možná i dost bojíte, no. Naprosto souhlasím. Pro mě tohle bylo hodně děsivý i v tom, že já jsem vlastně celý život bojovala s poruchama příjmu potravy, s obezitou a bylo to pro mě vlastně trošku nepředstavitelný, že bych se na sebe dívala v nějakým sexy oblečení, v podpatkách, do zrcadla a cítila se dobře
cítila se opravdu jako sebemilovaně. A byla jsem sama překvapená, jak ten workshop byl nádherně vlastně postavený. Byly tam krásné cvičení, nějaké sdílení a celkově taková přijímací atmosféra, až to bylo trochu k pláči, ale tím hezkým způsobem. V Praze říkáš, jo? Dobře, V Praze. podívám se. Podívám se, zamyslím se, co to ve mně vyvolává, s jakým strachem se mám jít poprat. Jo, začnu jim dělat obchoďáka, když se tak poslouchám. Jo, řekni si o provizi za doporučení. Jo. Market, blížíme se ke konci. Máš nějaký poselství nebo něco, co bys našim posluchačům, divákům ráda ještě předala? Já bych určitě každýho vyzvala k tomu, ať si víc věří. Ať víc věří svojí intuici, sami sobě, svým schopnostem, potenciálu, ať dělají všechno pro to, aby ty jejich bláznivý sny byly naplněný, aby se prostě jednoho dne neotočili a nelitovali života, který prožili. To je vlastně, musím říct, jeden z mých hlavních hnacích motorů. Já se prostě nechci za pár let otočit za svým životem a litovat způsobu, jakým jsem ho prožila. Takže to je něco, k čemu se snažím inspirovat i ostatní. To je něco, s čím pomáhám sama vlastně v rámci mojí koučovací praxe i ostatním lidem. A je to něco, na co se prostě budu asi soustředit celý zbytek svého života, protože chci být pyšná na to, kým se stávám. Chci být pyšná na to, jakým způsobem pomáhám ostatním lidem, kým se obklopuju a celkově jaký pocit mám ze svého vlastního života a ze svého já. Moc hezký slova na závěr. Moc díky, že jsi tady s námi dneska byla, že jsi Já moc děkuji sdílela za pozvání. i svoje moudra, i svoji životní cestu. Moc si toho vážím. A ať se ti určitě na té tvý cestě daří dál. A budu ráda, když zůstaneme ve spojení. To já taky. Protože mě si určitě inspirovala spoustou věcí, tak doufám a věřím, že i naše posluchače. A pro všechny, kdo chtějí vědět více o Markétě, tak nezapomeňte navštívit její profil. Odkaz najdete v popisu epizody. A pokud se vám dnešní epizoda líbila, tak se přihlaste k odběru, sdílejte tento díl nebo nám zanechte nějakou recenzi. A pokud máte příběh, který by mohl inspirovat ostatní, tak jako měla příběh Markéta, tak se nám můžete ozvat a třeba se stanete naším dalším hostem. Děkujeme vám za poslech a pamatujte, že ten druhý život žijete už dnes. Mějte se krásně a inspirativně.